to jako je. Ahoj, vítám tě u prvního videa na kanále Vaříme s YouTuberem. Dnes je tu s námi pan Marlík. T. Ingredience: pes, rozmarín, voda, plech. Kde sehnat psa? Košík a místo na houby na šňata. Akorát místo lesů budete obcházet popelnice. No a když se zadaří, možná budete mít i plný košík. Kam umístit štěňata? Tak, když máte šňata, tak je umístíme kam? Jakou teplotu zvolit pro štěně? Dále je důležitá teplota, ve které štěňata budou. Zvážíme štěňata. Dál bychom měli štěňata občas vážit. Info o mém pradědovi. O kur... Dělatům s tím jezením psů. Můj praděda vypadal takto. Takže vím, jak je těžký odolat tomu pokušení. Domácí nudle, jo. Haha. Pane, zanechal na vás tady ten humor nějaké šrámy? Pakuj to